Dobrý den, já vás zdravím nikoli z UFA, UFO otázek, u tohoto prvního dílu, ale z Jatek 78. No proč? No víte, protože už jsme avizovali několikrát, že prvním hostem tohoto nového pořadu UFA bude kdo jiný než principál Cirkula Putika Rostě Novák. Ahoj, Rostě. Ahoj. A to proč ještě řeknu krátce, no protože on byl tím, že který vlastně mi vnuknul tu myšlenku, ale to rozhodnutí ve finále, jaký festival budeme dělat, jestli to bude Cirkův, to právě byl Rostě. Já už jsem měl mnoho věcí v hlavě, ale to poslední rozhodnutí způsobil Rostě. Rostě, první otázka, vzpomínáš si na to vůbec tenkrát? No, co si nevíš? Já si každopádně vzpomínám na to, že jsme do Trutnova zavítali hned vlastně s naším prvním představením Laputika. No. A od té doby vlastně si myslím, že jsme nevynechali skoro žádný rok naší návštěvy tam. Intenzivní přátelství začalo hned na začátku. Myslím si, že právě jsme, jak jsme oba dva začínali ve stejnou dobu, slavíme 10 let, nebo my už teda jsme v 11. roce letos, tak jsme tím byli plní a bavili jsme se o těch věcech a těch nápadů bylo spoustu, takže si pamatuju na tyhle ty okamžiky. Ano, a bylo to ještě doplním jenom tak, že jsme tam právě chodili po tom UFU po vaší Laputice a ty si říkal, no ty to tady máš úplně ideální pro ten nový cirkus. A já jsem říkal, a druhý den jsem se probudil a říkám, to bude ono. Tak. Takže Rostě tento takhle dopulil. No a já vlastně se dostatě ještě můžu to takhle jako by trošku troufalá otázka. Co myslíš, jde nám to, ten cirkus? No, jsi velký střelec, si myslím. Rozhodnout se dělat cirkusový festival ve městě, jako je Trutnov. Vychovat si tam diváky. To je, myslím, to nejzajímavější a nejcennější na tom, že ty diváci jsou vlastně profíci diváci, už který si nenechají jen tak něco líbit, už jsou kritický, takže hraješ vlastně pro profesionálního diváka. Myslím si, že jsou taky vychovaný tím dramaturgickým plánem, co tam máte na každý rok. Mně se líbí divadelní delikatesy, to je skvělý vlastně program, nebo jak právě lidem nabídnout, ať už mainstreamovou, nebo tu uměleckou část toho spektra divadelního. A je obdivuhodný, že vlastně na takovémhle městě s takovým počtem obyvatel má možnost existovat a vyvíjet se festival žánru novýho cirkusu, kam jezdí lidi a kampany z celého světa. Jako když dojede kampany z Austrálie až do Trutnova, tak to už je, myslím, pádný důvod, že ten festival má nějakou váhu. Moc děkuju, já jsem nechtěl, abys nás tady chval, ale řekl jsem si to tak trošku, jsi moc hodnej. A možná, když jsme u těch jako počátků, ano, jak jsi zmínil, vlastně, jak jsme začínali, vy jste začali, ano, ten rok dřív vlastně, tak to mi řekni, to jsme zmínili tak trošku ty naše začátky, ale to já jsem si uvědomil, ani vlastně já nevím, a diváky to určitě bude zajímat, jak to bylo u tebe herec, jakoby, ano, úspěšný herec, že jo, vlastně, jak to vzniklo, co bylo tím momentem a tou inspirací pro nový cirkus u tebe? No, já si myslím, že ta inspirace byla už dávno předtím, jenom jsem si tam dal dlouhou pauzu a to bylo to, že jsem se narodil do téhletý rodiny, kde jsem vlastně ten cirkus měl možnost vnímat skrze dědu, skrze jeho bratrance a sourozence, kdy oni měli cirkusy dva, cirkus Praga a cirkus Arko. Do toho jsem vnímal tu nezávislou divadelní scénu skrze Ypsilonku, kde hrál táta, skrze dědu a mámu divadlo Drak a naivní divadlo Liberec. A tam se to nějak míchalo, pak byla dlouhá pauza, x let vlastně až do těch 21, 22, kdy jsem poprvé viděl nový cirkus v roce 2001. No a tam jsem tomu propad a věděl jsem ale, že vlastně na to ani nemám jako performer a byla nějaká dlouhá cesta k tomu odhodlání to zkusit a takže vlastně to trvalo od toho roku 2001, ta fascinace tím, že jsem to sledoval, koukal se na představení, dokonce jsem dostal nabídku vystupovat v Cirque du Soleil v představení Varekai v roce 2006. Thank you.
No a tam už bylo blízko, tam se zkoušelo představení 8 poliprdelkosů v režii Skútrů a tam bylo velmi blízko už Klaputice a to rozhodnutí padlo někde v roce 2007-2008, kdy jsem začal dělat workshopy. A z těch workshopů vlastně, který byly pod divadlem Archa, Archalab, tak vzniklo představení Laputika, který se uvedlo v roce 2008, první uvedení v prosinci 21. a 2009, 21. dubna, tak byla premiéra. Mě to teda hrozně irituje, tato věc. A to jsme vlastně tak trošku odpověděl na otázku, která mě napadala během toho, že to vlastně vzniklo i z těch workshopů, ta putika, protože já jsem tě vlastně chtěl v té souvislosti zeptat, jak to bylo s těma lidma, protože tenkrát, že jo, dneska přeci jenom nemáme školy, ale už se ty lidi jako k tomu líhnou a víc k tomu jdou a tak různě gymnasti dělají herectví a podobně, ale tenkrát to moc nebylo, tak vy jste dělali workshopy a tam jsi vybral první lidi? Ta prvotní idea byla, že jsem chtěl právě, protože jsem věděl, že nemáme žádný profesionální akrobaty tady, tak jsem k tomu chtěl přistupovat mnohem víc divadelně, takže jsem hledal herce, profíky, který mají velký pohybový nadání. Ano. Takže tam byly třeba Hanka Wagnerová na začátku, byl tam Kuba Gottwald. Z těch herců toho, těch prvních workshopů byla Anička Schmidt-Mojerová, Vojta Filip, Zbyněk Šporc, který se mnou zůstali. A ty herci dostávali workshopy v contemporary tanci, což učila Lenka Wagnerová nebo Věrka Ondrašíková. Pak ve streetovém tanci a akrobaci to učil Jirka Weissman a pak měli workshopy ve skocích na trampolíně a to učil Petr Dale. A když ty herci, kteří navštěvovali ty workshopy, začali chodit míň a míň, protože měli spoustu své práce a už se nevěnovali tolik tomu tréninku, tak já jsem vlastně oslovil ty lektory, jestli by do toho nenastoupili do toho projektu, což byla právě Lenka Wagnerová, Petr Dale, Jirka Weissman a to byly ty zakládající členové. Takže to vlastně vzniklo z workshopu pro herce, ale nakonec herci tak pomalu vysublimovali a zůstali jenom ty kmenoví, který prostě s náma drží těch 11 let. Jako Vojta třeba například. Jako třeba Vojta nebo Anička. Anička, jasně. No tak to taky, člověk se taky lecos tady dozví takhle. A právě vlastně, co mě taky zajímá ještě i, tvůj názor na to, co... protože nějakým způsobem ten nový cirkus už tady přítomen trošku i byl, že jo? Já nevím, samozřejmě kluci formálně něco dělali, samozřejmě Cibor Turba něco dělal, že jo, Jirka má krásný festival letní letnou, že jo, čili to, ale takový ten velký boom, bych řekl, jste způsobili až vy, potom v roce 2008. Já si myslím, že ten, a čím je člověk zkušenější, dospělejší a ví o těch věcech víc a tak si je dává do různých jako kontextů, tak pro mě, a to o tom mělo být představení cesty, který jsme měli teď uvádět v dubnu, tak je to o historii cirkusového umění tady v Čechách za posledních 100 let a chtěli jsme sledovat skrze to historii Československa. Takže pro mě počátek nového cirkusu v Čechách, takový ten velký boom, tak je Voskovec a Verich 1923-26 a to je Osvobozený divadlo, Frejk a Honzel. To bylo, jako, to bylo vlastně geniální. Teď, kdybychom na ně koukali, na jejich představení West Pocket Revue, tak by to bylo jedno z nejlepších novocirkusových představení. Takže to jsem teda před skoro 100 lety zpátky. Pak je to určitě to období po tom 68. mezi 68. a 89. a to je právě Turba, Hibner, Polívka. Turba určitě velký jméno v divadelní poutě, Formaní, Bráchové, po revoluci to je Kolínský memoriál, Jirka Turek, určitě to je Continuo, Šťoura, Pavel. Takže těch lidí tady bylo spoustu, ale vlastně bylo to, Formaní byli hodně divadelní. Nikdy vlastně, když vzali cirkusáky, tak je brali ze zahraničí a spolupracovali s těma zahraničníma kampany. Nebo to byly festivaly, které přivážely zahraniční performery a nám se podařilo právě posunout tu úroveň, že už to nebylo jenom to o tom herectví a o té hře na ten cirkus nebo inspiraci tím cirkusovým prostředím nebo tou poetikou, ale že už jsme dosáhli i nějaký úrovně. We'll be right back.
té pohybové kvality a té virtuozity. Samozřejmě byl tady Salvi, že? Seselin, Continuo. Ale třeba co se týká právě takový té akrobacie skákačský, ať už to je teeterboard nebo trampolína, tak si myslím, že v tomhle tom se nám to podařilo uchopit. A určitě to bylo ale taky souhra jako náhod, že jsme vznikali ve správný moment, na správném místě, ve správném složení lidí, protože na začátku to bylo strašně široký obsazení z různých koutů kultury. Takže měl jsi tam Lenku Wagnerovou a Pavla Maška. Pro mě to byli top tanečníci v té době, prostě Lenka má furt strašně úspěšnou kampani. Vedle toho 14-násobný mistr republiky ve skocích na trampolíně, Petr Dejl, vedle toho Jakub Prachař, Vojtarik a Honza Maxián, který v té době se blížili k tomu vrcholu slávy s nightworkama. Vedle toho loutkáři jako Jirka Kohout, činoherci, PT, že jo, který zase měl okolo sebe úplně jiný lidi díky jeho zkušenostem prostě z Wushu s asijským obojovým uměním. Takže najednou každý tenhle ten člen souboru přivedl úplně jiný diváky. Uh-huh. A na začátku, takže to není tak, že ty děláš taneční představení a pohybuješ se jenom v té taneční subkultuře a přitáhneš taneční publikum. Nám se podařilo vlastně na začátku přitáhnout publikum mainstreamový, umělecký, sportovní, rodinný. A to byl vlastně tak. Jako, a to byl si myslím úplný základ. To je to řekl moc hezky, teda musím říct, taky mně se to tahle odpověď moc líbí, protože vlastně to i koresponduje s tím, že ta dnešní tomu, čemu říkáme nový divadlo, to právě pojí taky ty různý lidi a žánry svým způsobem a láká to taky nový jako audience, nový lidi. Takže, a to si myslím, že je nějaká budoucnost kultury, takže to je hezky s tomu spojenoval a mě to osobně zaujalo. A zároveň si zmínil, a to by mě taky zajímalo, vlastně ten vztah s tím zahraničím nějak, jak to bylo dovážený kampaní s jo, festivalem. A dejme tomu, když řekneme dneska, ano, máme Francii, kde to jako vzniklo všechno, máme Skandinávii, kde to hodně, samozřejmě Kanada, Montreal, že jo, Cirque du Soleil a Austrálie. A co my, jak jsme na tom my podle tebe dneska, co, jak to vnímáš? Tak my jsme že dneska končili dopoledne s podporou v této situaci, v tomhle období té nejmladší novocirkusové krve, což jsou kampany jako je Cink Cink Cirk, Kolektiv, Field Universe, Míša Stará. To je už generace, která studuje nový cirkus v zahraničí na univerzitách. Takže tohle to je určitě díky Cirkeonu. Cirkeon je díky letní. Takže tam je nějaká tato historická provázanost a kontinuita, že někdo je zaměřený na to dovážení sem a inspirování těch místních lidí. Někdo už je zaměřený na to vychovávání, jako je Cirkeona, Šárka, Maršíkova, což je neuvěřitelný úspěch a letos to vyvrcholilo tím, že Filip Zahradnický vyhrál Cirque du Monde ve Francii, takže to se, myslím, nikdy v Čechách nikomu nepodařilo. Je tady spoustu jednotlivců, je tady určitě velká kampaně Losers Cirque Company, kterou vede PT právě. Je tady velká kabaretní show teď v bývalém kině Illusion. Rozjíždí se to, myslím, že to jako začíná a myslím si taky, že se ukazují ty různý směry a myšlení o tom novém cirkuse. Někdo to dělá víc alternativně, někdo víc mainstreamově, někdo hledá příběhy a témata, někdo jde po té technice. Je to strašně barevný žánr a myslím si, že je tady skvělý podhoubí, protože máme strašně šikovní lidi, kteří mají hrozně energie, ale chybí nám furt to vzdělání, ta škola a to zázemí. A to bych si jenom dovolil krátce na to reagovat. Samozřejmě to taky tak vnímám a i proto, to si dovolím říct, snad to vznikne, i přes ty naše problémy, chystáme v Trutnově otevřít australskou školičku. No, tak uvidíme, mělo by to být od září, což ale spíš to bude na nový rok. Což je další úlet, že prostě australská škola vznikne v Trutnově. No, kde jinde. No. Říkají, že jsme jejich druhý domov. To je super. No. A Rostio, a vím, že tohle je otázka taková trošku jako, ale hodně o tom mluví zaníceně. Zároveň vím, že jsi člověk hodně jako vytížen i jinde, právě herec, pořád seš aktivní, že jo, úspěšný a tak dále. A vím, že taky tě znám a vím, že prostě všemu dáváš 100%. Jako, jak to
Jak to zvládáš, tohleto? Protože máš, hraješ něco do toho kampany, tam bude premiéra, tam bude ještě nějaký jiný představení venku. No teď to samozřejmě je náročný období, ale vlastně já jsem zjistil, že v tuhle tu chvíli právě to, že jsme v situaci, v jaký jsme, tak jediný můj hnací motor je nějaká kreativita a vymýšlení a nezůstat prostě pasivní a nestěžovat si na tu situaci, ale snažit se jí přetavit v něco pozitivního nebo hledat v tom pozitivní, což stojí spoustu energie, ale je to vlastně opravdu jediná cesta, jak teď přežít, abych právě nemusel číst ty články, umělci, vy co si stěžujete, máte se výborně, tyjo, jenom prudíte prostě proti vládě a tak dál a tak dál. Ne, já chci ukazovat na to, v jaký my jsme situaci, jaká je tady teď kulturní politika, protože teď se to akorát jako dobře ukazuje, jak vlastně blbě to tady je nastavený. Ano. Takže teď vlastně mě to nakopává, baví mě to, ale vím, že po těch 10 letech, na to se ptal, tak těch 10 let bylo hodně náročných a to tělo prostě začalo chřadnout. Mm. Ale ten restart je někdy potřeba. Ale když jsi vlastně už takhle přešel k tomu, čemu jsem taky chtěl, ano, přejít, k tomu současnému stavu, který nemůžeme minout, že už tady sedíme v rouškách. Prostě ano, zmínil bych možná, pro taky pro diváky nemusí to vědět, že ten rozdíl mezi, dejme tomu, říká se nezávislým, já to jméno moc název nemám cát, ale dejme tomu zřizovaným a nezřizovaným, protože v Evropě jsme všichni závislí na veřejných penězích více či méně, ale prostě ano, ta neveřejná, ta nezřizovaná divadla skutečně nemají, ty dostanou třeba hodně peněz na projekt, ale nemají peníze na mzdy. Takže tady jsou lidi, spousta lidí, OSVČ a lidi, kteří to na to, kteří nemají opravdu co jíst, když to nechci přehánět, ale tak to skoro jakoby je. No. A jenom můj dotaz, jakoby, a my, kteří jsme zřizovaní, aspoň máme, sice přicházíme o spoustu peněz taky, ale aspoň máme nějaký ten plat, že? Aspoň ten základní. Prostě, co, jakoby, co si myslíš? Myslíš, že vyvíjíte aktivitu, to vidím, samozřejmě. Vidíš ještě nějakou možnost, když odstoupíme od kulturní politiky, což je vždycky na dlouhou otapu, jak bychom třeba my, jako zřizovaný divadla, nebo i lidi mohli trošku pomoct? Kdo by měl zájem lidem, kteří jsou na tom tak, jak na tom jsou teďka? No, je to opravdu hrozně složitý teď, aby se v tom laik zorientoval, ale on se v tom blbě orientuje i profík teď. Takže co se týká institucí, které jsou zřizované státem, nebo městem, nebo krajem, tak určitě my jako nezávislá kampany, nebo nezávislý kampany, nezávislí umělci budeme potřebovat, aby jsme pak měli možnost hned hrát. To znamená, dostali tu příležitost hrát, dělat tour po České republice, protože hranice se jen tak neotevřou. To je jedna věc. Druhá věc je, aby lidi v ideálním případě nevraceli vstupenky koupený, který mají. A to ani to nebude stačit, protože my jsme to počítali, teď nebo počítáme to každý den, se to mění, tak my, pokud neodehráme žádné představení do srpna, tak bychom v srpnu vlastně vyhlásili konec kampany, protože dál nepřežijeme. A tím zase se dostávám k tomu, co jsi říkal na začátku teď. My jsme z 82% nezávislá kampany, to znamená, že jsme závislí na vstupenkách. Což je za normálního provozu a chodu úplně geniální číslo pro nezávislou kampany. Úplně opačný, než mají některé příspěvkové organizace. Ale teď je to úplně proti nám. A to nám neumožňuje zaměstnávat lidi, takže 95% našich lidí jsou OSVČ. No. A teď, když se vyhlásila ta zmíněná 25, což je 25 000 příspěvek pro OSVČ, tak jsou tam velký zapeklitosti, vlastně jestli o to některý lidi vůbec můžou žádat a máme posílat vyúčtování za poslední 3 měsíce, proč za leden, nechápu, moc tomu nerozumím. Hlavně my za ten březen dostáváme peníze až v dubnu, my je dostáváme od 30 dní no. Později, že? To je velký rozdíl oproti zaměstnancům. No. Takže ta situace bude vyžadovat velkou podporu
kulturně smýšlející veřejnosti, která bude, i kdyby přispěla 50 korun na jejich oblíbený divadlo, oblíbenou kapelu, oblíbenýho herce, oblíbenou galerii, tak každý to bude potřebovat. A těch sbírek bude spoustu, protože teď řešíme, jak se o nás postará stát a město, a my se snažíme teď starat se sami o sebe. Vytvořili jsme tu platformu Cirklabutika Alive, Circus for All, All for Art, Cirkus pro všechny, všichni za umění. A protože vidím, jak se to zpožďuje všechno, a já nemůžu čekat na to, že nás zachrání stát prostě, nebo že nás zachrání magistrát. Takže teď jedeme vlastně jako z vlastních rezerv a z vlastních zdrojů, ale ta divácká podpora je nutná i v tyhle ty dny, kdy vlastně se vidíme jenom skrze kamery a záznamy představení a různý talk show. A... Ano, tak to je vlastně, co k tomu já můžu dát, je to, že jo, a to ještě bych si dovolím přihrál taky malinko. My, jakožto příspěvkovka, která zřeše spoustu věcí, máme tu soběstačnost 65%, což taky není špatný. Ne, a my uděláme to, samozřejmě, že až tohle skončí, tak ta podpora toho objednávání bude. To tady říkám veřejně, protože tak to prostě musí být. A zároveň mě to tak jako přivádí na směřovat tak, trošku tak ke konci našeho rozhovoru, a tam bych rád zmínil, to vlastně, my jednak jsme tady, že nás čeká taky, nebo nečeká, nevím, festival cirku letos bude, nebude, nevíme, tam měla být jedna premiéra vaše, že jo? Premiéra tak, bude. Premiéra bude, otázka kde. Premiéra bude, stoprocentně, a my na tenhle ten projekt vlastně v tuhle tu chvíli strašně sázíme. Protože to je projekt, který se teda má premiérovat teď v Trutnově v rámci cirkufu. Ať to dopadne jakkoliv, tak tenhle ten projekt musí teď vzniknout, protože to je projekt, který se jmenuje Kaleidoskop, a je to projekt, který se má hrát jako open air v roce 2020. A já vlastně si myslím, že tohle bude jediná cesta, jak naše kampaně může přežít, a to je hrát venku. Uh-huh. Uh-huh. Tak ano, já věřím, že se nám to podaří zvládnout, stihnout toho Trutnova. Kdyby ne, tak prostě bude to potom, ale bude to. To je dobře. A pak máme ještě jeden, možná by se mohli divákům pozadit, doufám, že to všechno přežijem. Máme ještě jeden takový projekt právě s těmi Australany. To bychom prostě možná mohli trošku. Co? Tak taky se to mělo, tak to je nějaký vývoj těch našich 10 let jako spolupráce mezi cirkufem, UFem a Cirklaputikou. Že my nabízíme taky naší kampany zahraničním režisérům. Takže takový kmenový už režisér je Maxim Komaro. Hostoval pro nás, že Miroslav Krobot s Davidským divadlem, kdy jsme společně vytvořili představení Hany. No a teď se blížíme ke spolupráci s australským režisérem Darcy Grantem, což je jeden z těch kmenových členů Graviten a Drmic kampany. A tohle to by mělo právě začít se dostávat k životu a probouzet tak letos nějakou první laboratoří. Uvidíme, jak to bude, ale každopádně tohle představení s Darcy Grantem, který by mělo se motat okolo tématu Václava Havla a jeho nejenom té umělecké tvorby, ale i nějakého životního příběhu, tak by se mělo zase premiérovat v Trutnově. V ideálním případě příští rok, ale uvidíme, jak to všechno se teď změní. Každopádně se to určitě zrealizuje, takže na tom taky pracujeme. To jsem moc rád, že to říkáš, že to určitě... A tohle to jsou ty živý vysílání. Tohle to prostě neuhlídáte. Jsem moc rád, že to určitě uděláme, protože i já, jakožto tedy jako producent tohoto, cítím, že to bude silný představení jednou. Ať už za rok, nebo za rok a půl prostě. Jako ale že to ten svět pocítí, a jsem strašně rád prostě, že jsi přišel, že jsi ten čas udělal. Děkuju. Že jsi přijel, nevím, od někud jsem za námi, a přeju tobě osobně i celý kampani, aby se vám dařilo dobře, abyste rozhodně nemuseli vyhlašovat nějaký konce nebo přestávky. A doufám, že se uvidíme, když ne na cirkusu, tak co nejdřív potom. Ať ta se nekoučí. Já si troufám říct, že do letních měsíců uvidíte představení Cirklaputiky v Trutnově.
Ano. Takže, to je, myslím, takže, hezký díl na závěr. Takže se na vás těšíme, vy se těšte na nás. Když tak prostě přijedeme pod vaše okna baráku, budeme to hrát od baráku k baráku. Děkuju, Roste. Ahoj herci, herečky, malíři, sochařky, zpěvačky, basáci, novocirkusáci, ahoj umělci. My ufoni na vás něco máme. Ufo otázky.